Děti od malička učíme, aby se na přechodu rozhlédli. Ale kdo z nás je stejně opatrný při pohybu v kyberprostoru? Kybernetickým útokem můžete zcizit identitu, vysát bankovní účet nebo získat citlivé informace. Můžete ale i napadnout nemocnici, čističku odpadních vod nebo přerušit dodávky elektrické energie. Proti těmto hrozbám má Česká republika obranu a umí ji poskytovat ostatním. A to i díky technologiím špičkových českých institucí. A já vás jejich světem nyní provedu. Chcete? Základem kybernetické bezpečnosti je chránit zařízení, která používáme každý den. A začít bychom měli špičkovým antivirovým programem. Světoznámý český Avast používá metody umělé inteligence a strojového učení. V dnešní době není nutné chránit pouze svůj počítač a firemní bankovní účet. Informační a komunikační technologie jsou klíčové pro chod celého státu. A základem pro zabezpečení prostoru, ve kterém se pohybujete, je chápat, co se okolo vás děje. V české kritické infrastruktuře, stejně jako v kyberprostoru po celém světě, najdeme sondy od firmy Grey Cortex. Jejich unikátní technologie je takovým kybernetickým pasivním sledovacím systémem. Hlídá provoz v síti a monitoruje neobvyklé aktivity potenciálních útočníků. A díky Grey Cortex tak teď vím, že z tamhle té dodávky je sledují. A co s tím? Masarykova univerzita v Brně vybudovala kybernetický polygon, což je virtuální prostředí, ve kterém se simulují kybernetické útoky. Experti z Masaryčky a Nukibu zde trénují týmy z celého světa. Mimochodem, český tým se pravidelně umisťuje na předních příčkách v nejvýznamnějším cvičení NATO Locked Shields. Unikátní česká společnost Intriple se zabývá měřením kompromitujícího vyzařování elektronických zařízení. Každý zapnutý počítač lze totiž bez problémů přečíst. Intriple dokáže na vzdálenost až stovek metrů přesně zjistit, co je na obrazovce, v reproduktoru, nebo co se zrovna tiskne. A zároveň dokáže naše počítače s citlivými daty před tímto ochránit, protože bezpečnost informací musí být absolutní. Tak teď to dopadlo dobře.